Dobrý den, vítám vás na pořadí druhé přednášce na téma vydání nových poštovních známek České republiky. Opět se vracíme k datu 13. listopadu letošního roku, kdy v pořadí další emise poštovních známek se tentokrát vychází pod názvem Osobnosti Ivan Blatný a známka má katalogové číslo 1052, čili je již 1052 v pořadí od začátku roku 1993 a opět ji vydává Ministerstvo průmyslu a obchodu České republiky. Jak můžete nalézt na obrazovce, opět klasický náš slide, čili logo našeho spolku Newsfila a informace o této emisi. Čili 13. listopadu, název emise Osobnosti Ivan Blatný a katalogové označení známky je 1052. Dovolte si vám teď pustit menší a krátké video z kanálu YouTube, které se týká Ivana Blatného, což byl náš významný básník, a ukázku z jeho díla velice krátkou vám pustím teď. Mnědělý strom jak blesk osvětlil návezení. Vyšel jsem do deště omít si z pravé ty. Ty si jednou povídal, jsme měvný. Tak tedy chvilku slyš mou píseň němoty. Tak, to bylo krátké video s jedním z jeho veršů. Pokud byste o sobě Ivana Blatného chtěli zjistit něco víc, doporučím vám Wikipedii, kde se dozvíte veškeré relevantní informace. A nyní jsme se tedy přenesli na internetový portál České pošty, kde se o této emisi Ivan Blatný můžeme dozvědět víc. Čili pokud se podíváme na stránku, zjistíme tedy katalogové číslo emise, co je ale pro nás důležité, známka má nominální hodnotu A, čili odpovídá to výplatnému za standardní dopis do 20 gramů, čili v den vydání této emise, příští týden, jí tuto známku můžete pořídit za 19 korun. Další informace, která je pro sběratele důležitá, je, že známka vychází v tiskových nebo přepážkových listech, které mají 50 kusů známek, a tisková technika, na kterou se můžeme podívat hned v zápětí, je plnobarevný offset, čili známka nemá klasickou litinu, není tištěna ocelotiskem z plochých děsek, ale pouze tedy offsetovou technologií. Já ještě tedy tady dám jednou tu známku na detailnější pohled. Čili vidíte, že tady teda skutečně není rytina a zde je pouze název vlastně autora známky, čili pan Dvorský a rok 2019, čili rok vydání emise a životopisná data Ivana Blatného, čili datum narození 1919 a datum úmrtí 1990. Společně se známkou je vydávána obálka prvního dne vydání, kterou si opět můžeme přiblížit, a zde tedy zjistíme, že obálka je vydávána, čili klasický motiv, čili vylepená poštovní známka. Obálka opět platí ode dne vydání, čili od 13.11. platí 3 měsíce, je možno ji použít v normálním poštovním styku. U razítka prvního dne vydání je název Brno a 13. listopadu 2019. Brno z toho důvodu, že osobnost Ivana Blatného je spojena s tímto městem, čili logicky vydavatel zvolil název tohoto města. Zde je tedy motiv obálky prvního dne vydání, kde je tedy lavička, pár zřejmě vršů a
poněkud ponurý pohled, což samozřejmě může evokovat i osud Ivana Blatného, kdy pokud se podíváte na třeba Wikipedii, zjistíte, že to skutečně v životě neměl jednoduché. Další informace, která je pro nás jako pro sběratele důležitá, a to je sice náklad obálky, která tedy vychází v nákladu 3200 kusů. Dá se předpokládat vzhledem teda k tématu, že pravděpodobně bude delší dobu v prodeji, ale i tak je ten náklad relativně malý. Zde Česká pošta ještě nabízí pohled vlastně na poštovní známku, kde je vlastně i vidět zvětšený otisk toho razítka prvního dne vydání, kde vlastně teda kromě toho názvu a data je ještě jeho podpis a symbolicky zobrazená rozevřená kniha veršů. A ještě jednou tedy poněkud, alespoň z mého pohledu, depresivní motiv z grafického motivu obálky prvního dne vydání. Čili to jsou základní informace ohledně tohoto vydání a to je tedy z mé strany pro tuto chvíli vše.